Dlouhej, dlouhej. Adame, Adame, dej si bundu. Jo. Adame, a běj. Rozebereme si to. Dlouhej. Dlouhej a zatlačíme na balón. Výborně. Gól! Já pokračujem! Furt hrajem! To je ono! Do těla jdeme! No. Dobře.
No. No, já teď nemůžu. Potom se domluvíme, rozhodni se. Pojďte mu hned, pojďte mu! Přestali jsme běhat! Thank you.